se mi na tobě líbí. Že vlastně pod tou, promiň, takovou trošku povrchní slupkou je vlastně křehká, citlivá duše. Co tím chceš jako říct? No, že tě mám rád, i když jsi taková někdy hloupoučka. Chceš říct, že jsem blbá? Ne, jenom naivní trochu. Pojď, Karlíku, jdeme jinam. Hops! Co? Proč jsi mu to udělala? Proč jsi ho vyhodila? Ty vole, co to bylo? A když předtím šel. Pojď, Karlíku, jdeme jinam. Tak to bylo Nic se mu nestalo. Jde pak. Pojď ještě jednou. Já si mu jenom vzala. Zkuste dotočit ten obrat, ať skočí na nohy. Pojď. Nebudu, teď mě kousne. Teď si na mě už jazykem jde. No, protože on si udělal rozštěp. Teď se ho bojím. Ale neboj se ho. Taky nechtěla nic udělat, Zlatíčko. Už to nechci.